Máme tu další video s Ládinkem, tentokrát z interiéru. Co budeme vařit? Palačinky bezlepkové. Bezlepkové palačinky s Ládinkem. Na přípravu je potřeba Mlíko, 1 vejce a 150 gramů bezlepkové mouky. mléko, vejce, 150 gramů bezlepkové mouky. Samozřejmě plácek, tentokrát ne kotlík, ale kuchyň, šéf, master, grill, pipi. Tak, začneme. Jako prvně si musíme dát mlíko. Mléko. To je teda pořádný odklad. Proč tam děláš tu díru, Láďo? Nevím, máme dělat se to takový potítá. Aha. Tak, 400 ml. ml. Má být mléko studené, vlažné, teplé nebo jaké? Studené nebo vlažné, teplé ne. Aha. Nebo dobře. asi je to jedno. Přiměřeně. Nalijeli jsme do kýblíka. Nerezový hrnec. Na čem stojí? Na váze. Váha značky. Aha. To se váží celý pytlík. Směs bezlepková na palačinky. Je nejlepší, ale může to být i normální mouka. Bezlepková, protože to Ládínek vaří pro mě, takže je hodnej a já mám bezlepkovou dietu nucenou, nechtěnou, takže používáme bezlepková směs. Pozor, buben od Jízerky. Takže jsme navážili 400 gramů a nasypali do toho mléka. 150 gramů, ne 400. 150, pardon. Bere si hnětačku nějakou, to se nemá dělat mixérem. Potom, jestli to chcete mít nadýchaný, tak to udělejte mixérem. A my to nechceme mít nadýchaný. Ty to chceš mít nadýchaný, takže to bude mít nadýchaný. No, že to neděláš mixérem, ale máš tam tu metlometku. No a pak mixérem. Aha. Přidej vejce. Teď jsem měl pocit, že tam spadne celý vejce. Je zvadný. Na krabičku, aby se to nepocintalo. Teďka utek. No, to je takový mrtvý prostor, pak to bude dlouhý jak guláš. Jenže já to neumím stříhat, takže nevadí, už je zpátky, Láďo. Tak co děláš, Láďo? Zamítávám to. Proč ne tím mixérem? No to až potom. Aha. Taky to musíš trošku promíchat. Mám tam ty skořápky. Tak se skořápkama bych to nechtěl. Ale to není skořápka přece. No to není taky, ale 2 jsem viděla, že mi tam spadly. No, tak to je bílkovina. To je dobrý na kosti. A co nějaká sůl? Nebo tak? Aha. No, nezapomněla dodat do těch bezlepkových sůl. Tam se nedává. Ne. Tady je recept. Malá technická. Návod. Aha, tady je návod. Návod na přípravu bezlepkových palačinok. To bude čobolsky. Takže tady si to přepneme. Vy nemusíte
teď nemusíš číst návod, víš, že jsem profesionál. Jo, to je jasný, tak akorát, že se šel zeptat teďka. No tak protože jsi neřekl. Tady píšou, za neustálého míchání přisypáváme směs do míse s mlékem. Takže to, jak jsi to vyklopil najednou, mně nepřišlo, že by bylo za stálého míchání. To nevadí? Pozor, jdeme do sektoru míchání. Technologia. Pokud se ptáte a někoho by zajímalo, kde je náš třetí kuchař, pan Burstíček, tak pan Burstíček byl vypuzen ven. Pozor, světlo. To ještě nezapínáme. Musí být najemno. Ještě bych tomu dal. No jo, teďka musíme počkat, až se to trošku uleží. Uleží? Jo. To tam nebylo napsané, že se No to to má ne, ale já to umývat. tak dělám. Aha. Jakože si to bude lehnout. Jo, na chvíli. Jako ty si budeš lehnout? Ne, ale to si musím na chvíli odpočinout, tak to na chvíli vypnu. No já myslel, že si nachystáš teď třeba pánvičku. Je to. Pánvičku na palačinky. To není palačinková, teď máme tu... Já dělám přes tu malou přece. Aha. A proč? Nevím, ale vždycky dělám přes tu malou, podle mě. Dobře. Tak Máma říkala, že to má být přesně dle obrysu, že to nemá být větší. Že prý naše deska nepozná, když je to menší. Takže bych to dal asi sem, jak to máš, no. nebo tak dělám na tu. Aha, pozor, změna technologie. Honziku! Tedále. Nic tam není. No, to už. Já jsem zapomněl říkat, co děláš. To říkáš. Já nic neříkám, ty vaříš. No tak tady slunečnicový olej, aby se to potom nepřipalovalo. Trošku, vždycky to přeženu. Aha. Tak. Takže nabíračku, obracečku. Klacík. To budou palačinky s klacíkem? Ne, vidíš. Uvidíš. Co uvidím? Rozmazátko. Rozmazátko. A talíř, aby to bylo kam dávat. Si taky musím nachystat. Vem dva velký. A kolik z toho bude palačinek? To nevím. A tak proč bereš 4? 2. Aha. Tak to se dá sem. Tak máš udržovat pořádek a čistotu na pracovišti. A teď co? Dáme druhý kolo palačinkem, takže Aha.
nesmím tam mít žádný hrubky. A jak se to pozná? Asi to vidíš. Aha. Nebo... Tak, teďka už to máme dobře. Už tam nejsou žádný hrudky? Ne. A řekni, jaký máš mixér, to by možná taky někoho zajímalo. Nějaký Braun. Takže mixér Braun máme. Já ti to s dovolením, ať to nekape. No. Protože třetí kuchař mistr Bustík je venku, tak by to neměl kdo to. A zásadní otázka, s čím palačinky budou. To je tady na kameramanovi. Kam? No, tady je špatně zavřená lampička, na to pozor. Co pak to tady máme za Hexenčus? Takže tady je nějaká malina extra jam. Pak budeme mít pravděpodobně od babičky nějakou. Ale já bych si to možná dal s... Nemáme tvaroháček. A nemáme šlehačku. Ale máme bombardino. To by trvalo dlouho. S tím už jsme se setkali. Tak, Šlehačka. Můžeme si udělat sami. Dobře. ty to chceš dělat. Co? Jo, jako. Jo, tak to by šlo. No ale lehačku ty pak chceš dělat. Soustřeď se na palačinky. A ještě je tam Nutella. No ale mám. Je tam rohlík. Rohlík. To jako palačinky s rohlíkem, jo? Nebo co? Musíme podle mě počkat, až to bude syčet. Syčet? Jo, navazat. Já jsem myslel, že se na to hodí slina. Kam jdeš? Že musíme počkat, až to začne syčet. Měl bys vysvětlit, kam se chodíš ptát a koho? Chodím se ptát naší vrchní kuchařky malinky. Aha. To je hlava pomazaná, ta ví všechno. Ještě to není. No a na kolikátku to máš? Nemá to být navíc? Šestka. A proč zrovna šestka? To je tak akorát, protože každá trouba jinak peče. To je potřeba říct. Tohle teda není trouba vlastně, to je deska, sklokeramická, indukční. Ale každá trouba jinak peče. Protože každý trouba jinaký. Ty děláš co? Je tam toho moc. Moc? No, pozor, to je nějaký trik. To je odsávání oleje? Tak to je epic. To je asi trik z velkých kuchyní. Michelinských. Je to napínavý. Myslím si, že už to můžeme dělat. Aha, tak možná bude střih, protože zatím jsem to nestřihal, ale tak dlouhý video už asi nikdo se nebude dívat. Takže buď řekni nějakou vtipnou historku, anebo to budu muset přerušit. Přerušit, historka nebude. Kapka, kamera hrajem, takže situace se začala posouvat, už je to... Kouká do toho je husa do flašky. Nevím proč. Ještě tam jsou hrudky. Jsou tam hrudky, no tak pozor. Tak jak je to rozmíchaný, když tam jsou ještě hrudky? Safrapec. No to byl velký důraz.
že to má být bez hrudek. Říkali, co nám k tomu řeknete? Áďo, proč tam jsou hrudky? No, tak uleželi si to a ještě tam nějaký bylo. A? Lepší rozpoznat hrudky zavčas a rozmíchat je, než mít hrudky v palačince. Radši víc míchat než míň, aby to bylo opravdu bezhrudkové. To už je snad dobrý. No snad. Buď to je to dobrý. Dobrý. Aha. Tak jo. Aha. Tak teď to všude tady vyprsklo. Takže víme, že olej už je dobrý, protože teď jak se to tady všude zašvihalo, tak to na to prsklo. Takže Ale náš poslední šéf kuchař. Burstíček přišel. Cítí, že je jeho čas. Takže přichází pan král. Pan král. Je tady pan král. Má hladínek. Burstík, ty nebudeš palačinky? Ne. Pustíme ho do jídelny. Honzi, ale máš tam ten volej. Já myslím, že jako podskakovat je bezvadný, ale asi už by se to mělo dělat. A jak víš, kolik toho tam se má dát? Jednu nabíračku dáváš? Jednu a půl. No, já bych dal... Dobře. Tak musíš. Bublinky značí, že to je asi dobře rozmíchané. Až teda tady na nějakou tu vidím tam. To nevím, co je. Co to je? A je tady mistr kuchař. Má hládínek. Dostane pak kapsičku. Co byste nám k tomu řekl? Nic. Dobře. Tak, jak to tady vypadá? Co tady to zaklínáš tou špejlou? Ne, ale zjišťuji, jestli už to je dost a jestli to je nadýchaný. Špejlou se zjišťuje, jestli je to dost a je to nadýchaný. Já bych nejradši z technického hlediska si dal vždycky budík a věděl třeba, že za 36 vteřin se to má otáčet. To bych byl úplně jako nejšťastnější. Ještě to ne. Ještě to není. Trik. Zase, pozor. Trik s špejlou. Aha. Facka, jak v divadle. Takže takhle vypadá první palačinka, no. A pak prostě postup opakujete. Kolikrát se to tak otáčí, pane kuchař? Tak asi to záleží na vás, jak dlouho to chcete mít tam a jak to chcete mít propečený. Já to otáčím 2x nebo 3x. Já mám radši teda, když jsou pěkně propečený. No ono většinou stačí 2x, ale když je strana nepropečená, tak ji tam pak ještě vrátím. Dobře, takže jednu celou si ukážem, zase tady se špejlou něco. A potom Pěkné. si ukážeme finální výsledek, kdy se toto změní v toto. Namaže se to
tímto. Mezičase bychom toto měli uklidit. A pak se to bude baštit. To ještě nebude. Takže evidentně to bude rychlejší než kotlíkový guláš. Ale teoreticky mohli bychom to dělat venku na grilu, Láďo? Ne, nemohli. Nemohli? Proč? Nebo jako možná, ale nemyslím si, že na grilu by to šlo. Nebo možná, ale nevím. No já myslím, že jo, ne? Pánvičku dát na plynový grill a varíš. Až bude léto, děláme druhý pokus a pozor. Druhý pokus kotlíkového guláše s méně pepřem. Jo, No to bylo hodně rychlý, otevřený, teda otočený. Počkej, asi nechci mít takhle rozázenou palačinku všude. A jak víš, že už to je hotový? Au, au. Tak tady to teda nevypadá moc na profesionálního kuchaře, kamaráde. Je. Myslím si, že to je málo, ale... No jo, to si myslím taky. No tak proč to z toho vyndáváš? Tak teď asi vidíte, jak by to vypadat nemělo, bych řekl. Zhruba Ale asi tak. první je vždycky nejistá. První je nejistá. Aha. To je jako s první holkou. Ta je vždycky taková nejistá. Takže ještě to tam necháváme. Postup je pak jasný, takže se přihlásíme, až to bude hotové. Počet palačinek z dávky byl kolik? 3. Jenom 3. Je to zvláštní, asi jsou lívancového typu. Ale o to budou výživnější. Tak chtěl jsi ukázat tu otočku, která prej nesmí chybět, takže to bys měl udělat. No, vidíš to. Aj Bušťovi se to líbí. Tak, Asi už to je dobrý. no vyzkoušej to, já je chci mít dobře propečený. Říkal, že to máš nějakou tu parátko nebo něco. Takový tlustý, aby byly dost. No. To vypni, nech to dojít. Au. A jdem to zbaštit. Takže konec dnešního vaření. Áďa k tomu přidává kus patní ostruhy. A je to. Smetanu, že má rád, říká Láďa. Finální produkt s domácí šlehačkou. Vypadá takto. Hustý lívancový typ. Dobrou chuť. Ale dáš mi taky